A teď, dámy a pánové, je mi zvláštním potěšením pozvat dva hosty, kteří nedávno oslavili 50-leté výročí svatby. Předtím bych ale vás poprosil, jestli byste byli tak laskaví a mohli se přesunout na střídačku. My rádi ten dobytčák, že jo? No. A já bych rád pozval Zdeňku a Rostislava Galuškovi. Paní Zdenka, pane Rostislav Galuškovi, 30. prosince loňského roku v Porubě oslavili 50-leté výročí, kdy jste se znovu dostavili na radnici a prodloužili jste si vaše manželství. Naše další 50. Je teda pravda, že vy jste měli výhodu, že jste začínali brzo, že jo? No, dost brzo. Vám bylo, prosím, 17, 18? 19? 17 za 4 měsíce. 17? A vám, pane? 19. 19. 19. Čili vy jste s tím počítali, abyste měli rezervu. Takže vám bylo 19, vás 17. Vy jste pracoval jako řidič autobusu, že jo? No, no. Celý život? Celý život. Celý život. Obdivuhodný. A vy, paní Zdeňko? Tak nejdřív jako prodavačka, no a pak jsem skončila jako úřednice v jednom státním podniku. To jste byla na finančáku, ne? Ježiš, to se nemělo říkat. No. To zrovna nemuselo. Proč jako? Máte tam nějaký... Ne, to ne. Prosím vás, slyšeli jste to, já jsem se tady vždycky ptal, kdo je dominantní a tak dále a... Podobně, protože dneska je to výjimečný večer pro dvojice hostů. Jak to máte u vás? Takhle, mimo jiné, jak jste se seznámili? To byl rok... Seznámili jsme se 68. Poměrně jednoduše, protože jsme bydleli vlastně ve vedlejším vchodu, takže přes jeden vchod. No a jinak jsme chvíli chodili spolu do školy, na základní školu. Vy jste se už viděli na základní škole? Potkali jsme se. Jste se na sebe dívali, jak jsem tady říkal. Jste si sebe prohlíželi, nemohli jste ze sebe spustit oči? No, možná to tak bylo, no. Jo, čili vy jste se už znali trošku ze základní školy? Ze základní školy, ale potom jsme se rozešli po středních školách a když jsem teda skončil střední školu, tak jsme se seznámili blíž a... Tak už slovo dalo slovo, no. No tak kdo tam byl takovej iniciativní, jako? No asi já. Jo? Asi já. Tenkrát no, ještě já. Tak paní Zdeňka byla na hranici dětství ještě, když jí bylo 17, že jo? No. Co říkali doma? No tak když jsem... se tatínek dozvěděl, že jsem těhotná, tak... No vy jste přeskočila rovnou. Tak jsem dostala takovou baňu, že to jsem od něho nikdy nedostala. Jo. Maminka říkala, uvědomuješ si, že biješ těhotnou ženu? No, ale nakonec byl rád, že dostal takovýho šikovného zetě. No tak to tenkrát nemohl vědět, že jo? Já jsem měl samozřejmě výčitky svědomí, že? A když se děti... A proč jsem měl výčitky? Teď to vypadá, že lžu, ale opravdu jsem jim měl ty výčitky. Ne, to nevypadá, že lžete, ale z čeho jste měl výčitky svědomí? Ale když přišly děti na svět, tak jsem se snažil samozřejmě manželce maximálně pomáhat. Dokonce jsem i žehlil. A manželka se samozřejmě pochlubila v rodině a spustil se hrozný poprask.
Protože všichni chlapi se na mě sesypali, to byli švagři a bratranci. Že devastujete poměry v rodině, že? Ano, že přesně, no. Takže jsem dostal trošku vynadáno od těch chlapů. No a pak jsem musel teda žehlit, nebo žehlil jsem ilegálně a tajně. Domácí násilí! Trošku domácí násilí, ne? Ne, já jsem to dělal dobrovolně. No dobrovolně, ale tajně. Manželka, když na chvíli odskočila, tak jsem vzal žehličku a žehlil jsem. Jo, vy jste to měl jako obsesi takovou trošku. Já mám jiné i poruchy, jako že třeba rád miju nádobí. No, to jo. Ale tak to už je na vážný vyšetření. Jako. Já jsem právě manželce navrhoval, že bych šel na vyšetření a nesouhlasila. Ne. Ne. A prosím vás. Že mi tu chorobu bude tolerovat. No to věřím, no tak to vy musíte být šťastná žena. Manžel si rád zažehlí, když má volno, pak si uklidní, že opláchne nádobí. No tak to jste vyhrála v loterii, ne? Proto nám to vydrželo 50 roků. Co jste namil se nádobí za ty roky? A kolik žehliček jste oddělal? Ale vztah je vyžehlený. A prosím vás, a vy zase jste taková jako, tak když pan manžel je takovej, že si tajně žehlí, tak vy jste možná taková trošku extravertnější, ne? No, tak... Vy mu řeknete, co má žehlit, ne? A tak dneska už se moc nežehlí, dneska už dneska to je všecko syntetika, takže to není... To je pravda, ne. Jo. Takže má víc už... volna. Teď už má víc volna. To je může si jít na lítačku. To je pravda. Takže tohle už nedělá prakticky, ne. To. No a třeba autem, byste jezdil celý život autobusem. Což je pro mě náročný taky na čas, jo? To se jezdilo brzo ráno. Ve 3 hodiny už jsem musel být v práci. Ve 3 hodiny jsem musel být ráno, v práci. Ve 2 jsem vstával. Kdybyste měl dostat nějaký vyznamenání. No, tak... Byste žehlil večer, pak jste ve 3... Vy jste obdivuhodná idylická dvojice, nicméně nemůžu se ubránit, jako by tam něco bylo přehozeného. Tak ono se říká, lev a berán se přitahují. Já jsem lev. Vy jste lev. Vy taky, což jsem. Já taky, no. No. No a manžel je berán a v horoskopech to... No a to je beránek to boží, hele. To je... Ale vy jste teda skutečně ideální dvojice. Hádky taky někdy byla jo. V Itálii? Jo. Dneska jsme se pohádali. Dneska? Co o tom nevím? Vy o tom nevíte! Pan Rostislav se pohádá sám se sebou. Pak něco přežehlí. To už je ta skleróza. A jde na zahrádku. Řekněte. Hádali jsme se, jestli utečeme nebo ne, teď před tím vystoupením. Nakonec jsme teda zůstali. Zůstali, ne, to jste hodný a to jste zlatý. Ale myslel jsem, jestli jste měli někdy nějaký spory takový, jako, že jste bouchla dveřma, nebo vy. U vás si to s dovolením nějak neumím představit. Ale jo. Jo, vzteká se. Tak to bylo kdysi. Jo, takhle. Teď už vlastně radši odejde třeba na zahrádce někde, na zahrádku a já jsem v chatě nebo obráceně, takže se hledáme prakticky někdy. Ale vzpomínám si na jednu historku, to jsme, kdysi se ještě na dřezi dávali takové kryty plastové. Jo, jo, to bylo hrozné. No a byla nějaká velká hádka, no a manžel ze vzteku vzal ten kryt a zlomil ho o ten dřez. No tak to je na úrovni povstání. Takže... Mě to tak rozlítilo, že vlastně za 25 korun rozbil vlastně takovou tu. Tak jsem vzala, šla jsem do, máme takový kumbál, tak jsem šla, vzala jsem zavařovací sklenici, zavřela jsem se v tom kumbále a s tou sklínkou jsem tam praštila. A proč jste se tam zavřela? Abych neudělala svinčík po celém bytě.
Ale tak. Ono to mělo pokračování. Jo. Já když jsem si to uvědomil, co vlastně provedla, tak jsem šel za ní. Otevřel jsem ty dveře, objal jsem ji a říkal mi, zlatičko, jsi hodná, že jsi nerozbila nic dražšího. A byli jsme usmířeni. No a vy máte děti? Máme dvě. Dva syny? Dva syny. A ten jeden je právě narozený 14. února. Čili na Valentína. Na Valentína. Takže ten, to je ten mladší. Takže tím pádem bych mu chtěla, jestli popsát. Můžu no, popřát. Při té příležitosti k jeho narozeninám. Vy jste úplně idylická dvojice. A ještě mi řekněte, z vašeho okolí, z vašich vrstevníků, z vašich přátel, spolužáků, je tam ještě nějaká taková dvojice vytrvalá a věrná, která zůstala tak jako vy? Tak podívejte se, jako proto jsme tu zlatou svatbu si teď udělali, protože vlastně v 78. roce rodiče mýho otce oslavili taky zlatou svatbu. Rodiče vašeho otce? Mojího otce. A babička, dědečka. To znamená... Moje babička. Moje babička a můj dědeček, jo? Ne, správně napovídáte. Takže vy to máte v rodině. Takže jsem druhá vlastně, která jsem to... v mojej rodině docílila. A myslíte, že je na to nějaký takový základní recept? Nemůžou to lidi dělat, jak si nutit se do něčeho, co je jim proti povaze a tak dále, ale myslíte si v rámci vaší zkušenosti, že je něco, co byste řekli, že je tak jako důležitý, když dva lidi spolu chtějí takhle dlouho vyžít a rozumět si? Tak receptů je spousta. Já bych řekl, že by neměli řešit hlouposti, protože ty opravdové starosti teprve přijdou. No, ale tak je to krásný a lidi to vždycky povzbudí, když vidí, že to lidi tak dokážou a můžou a že to není nic abstraktního nebo v dnešní době. Tak ono, já jsem četl, že v průměru lidi mají spolu být jaksi od přírody 4 roky. To má jim stačit na to, aby se poznali, zamilovali tedy, splodili dítě, ten první rok ho odchovali a pak se rozejdou. To prý je takovej přírodní cyklus. To tedy 50 je 10x tolik. Sami jsme to netušili, že to vyjde takhle. No ale je to krásný a všechna čest. Zdeňka a Rostislav Galuškovi. Dámy a pánové a milá Ostravo, to je pro dnešek všechno. My tady budeme ještě jeden díl. Mějte se moc krásně, bylo s vámi nádherné pobýt a těším se zase někdy. Nashledanou. Dotknout se smět, ale svůj po zvěnách.
bez kouřů, prostě nejde začít do začátku. A přeřím se krát, marně hledám tvůj stín, z mé výkazů ztrácí další dom Kichonský mlín. A přeřím se krát, marně hledám tvůj stín, z mé výkazů ztrácí další dom. Tak jestli už jste někdy byli na našem koncertě, tak víte, že tady vždycky děláme takovou specialitku. Tak jsme to chtěli ukázat, jak to vypadá i v televizi. Je to mexická vlna, přátelé, ano. Vždycky začínáme takhle od strany až na konec, podle toho, jak to stihneme, a někdy si to dáme i dvakrát. Zapojte se, prosím! Tak pozor, připravte se, nemůžete sedět, já vám řeknu, od kdy vystartujeme, jo? Jste aktivní, to je od vás hrozně milé. Ale pozor! Raz, dva, tři a jeden!